Tak čau lidi, dneska hraju s MZCHU u Sharkbite 2 na Robloxu. Je to velmi zábava. Teďka jsem sám na lodi. Teďka už se tam zralok a já jezdím hodně rychle. A teďka se zpomalil a jezdím. A ty vogo ta loď zase. Mě se vrátila zase. Něco vrátila normálně, ale to je jedno. Jezdím na lodi, mě zajímá, kde je MZCHU. To mě velmi zajímá, kde by mohl být. On zatím tady ne, on jenom na něj čekám. A kde bych mohl být? Ježiši. Já ho asi najdu brzo. Doufám. Jedem. Někdo už dávno umřel. To je jedno. Jedem. MZCHU. Ne, on umřel. Já se tam chci dostat za pyramidama. Smůla nejde. A teď má 1470 hápek ten zralok. Jedem. To je dobré. Tak zkusím se dostat tady. Nejde. Co to je za loď? Jedem. Jedem. A co zraloka? A ten zralok má kolik hápek? 1281 hápek má. To vyhraju možná. To bude easy. Tamhle je lobby. Jedem. Už mu obírají hodně hápek. Jedem. Už má půlku hápka. Spíš půlku u jeho hápek. A vidím nějakou loď. Tak tam nejedem. Prostě někam jedu. Jedem. Co to dělaj? Bro, co tam dělaj? Jako fakt, co tam dělaj? Tak mám na 90 spíčko. A teďka možná vyhraju. Bro, možná vyhraju. Ten zralok vyzukousil loď. Jsem dead. No nic, jsem dead. Jsem dead, už mě zabil. Je tady pořád MZCHU? Je tady MZCHU 2? Já jsem mám jižnou, ježišimarja. A tady je MZCHU, je tady pořád křížek. A tak. Chodím. Málem jsem vyhrál, ale. Jezdím v bubeně, juhu. Dobře, tentokrát do zralok. No já určitě nebudu. No nic. Invite no MZCHU. Rychle. Ty pojď za na mě. Invited. To ukazuje, ale to už pozdě, mám 0 hápek. To vyhraju, doufám. Co to je? Jedem.
Jedem, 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 jedem. Jedem. Tak jedem, já jsem si vypnul mikrofon a teďka jedeme, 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 jedeme. Jedeme, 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 jedeme. Jedeme, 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 jedeme. A já se chci strašně zahrát Reverse. Ale to nebylo rychle. To bude dodělané. A hotovo. MZCHU, kde je? Jsem ho našel! Bro, co děláš? Bro, proč jezdíš? Proč do mě naboural? Na můj loď chceš dostat? Tak jo, můžem. Jedem, jedem. Pozor, je tam zralok! Podlo by celé. Jedeme, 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 jedeme. Jedeme, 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 jedeme. Jedeme, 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 jedeme. Jedeme, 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 jedeme a už je konec. Tak ahoj lidi a doufám, že si dáte odběr a like. A čauky a ještě dejte odběr na MZCHU. Jmenuje se MZCHU 2 a mu rád říká MZCHU ve videách. Tak ahoj! Konec videa je bum.